číslo 5409 společnosti České dráhy, směr Nová Faka, pravidelný odjezd ve 12 hodin 25 minut mezi stanicemi Liberec a Železný Brod z důvodu výluky traťové koleje nejede. Cestující budou přepraveni autobusem náhradní dopravy. Stanoviště autobusů náhradní dopravy je před staniční budovou. Za vzniklé nepříjemnosti se cestujícím omlouváme. Rychlík číslo 1162 společnosti České dráhy ve směru Jablonné v Podještění mimo Česká Lípa hlavní nádraží, Benešov nad Kloučnicí, Děčín východ, Děčín hlavní nádraží a Ústí nad Labem hlavní nádraží odjede od prvního nástupiště z první koleje. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 28 minut. Osobní vlak číslo 6316 společnosti České dráhy ve směru Mníšek u Liberce, Raspenana, Frýdlant v Čechách a Černousy odjede od prvního nástupiště ze druhé koleje. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 30 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 16221 společnosti České dráhy ve směru Jablonec nad Nisou, Smržovka, Tanval, Desná a Kořenov odjede ze druhého nástupiště. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 36 minut. Upozorňujeme cestující, že zastávky Essex u Liberce, Prosič nad Nisou a Jablonec nad Nisou dolní nádraží tento vlak projíždí.